Akvabely sice nepatří mezi hlavní sportovní disciplíny, jsou ovšem součástí olympiády. Mezi nejlepší v Evropě se aktuálně probojovaly i kladenské závodnice z oddílu synchronizovaného plavání SK Medúza. Řekla bych, že jsme úspěšný oddíl. Teďka vlastně z mistrovství České republiky jsme si přivezli dva mistrovské tituly a jeden titul vícemistryň, kdy vlastně momentálně naše nejúspěšnější duo čeká teďka kvalifikace v Rijece, kde vlastně budou bojovat o to, jestli se dostanou na mistrovství světa. Ač to na první pohled nevypadá, synchronizované plavání je pořádná dřina. Na druhou stranu i radost. No tak všechno, máš hezký plavky, vyhráváš, soutěžíš na hudbu, plaveš jako s kamarádkama hlavně. Právě toto duo se dostalo jako jedno ze dvou českých do kvalifikace o mistrovství světa. Kladenský oddíl se ovšem vychovává dalších více než 40 svěřenců, od 7 do 19 let. Na začátku stačí mít rád vodu. Ty malinký děti se učí hlavně těm základům toho plavání, takže jako je fajn, když mají kladný vztah k vodě, ale jako není nutný, aby uplavali nějaký extra dálky. Pak ale přicházejí stále náročnější prvky. Sestava trvá podle toho, o jakou sestavu se jedná, protože máme solové, párové, týmové či kombinované sestavy, kdy vlastně i záleží, co je to za věkovou kategorii, protože samozřejmě čím starší děti, tím delší sestavu mají, kdy se to pohybuje od 2,5 minut nahoru. A vlastně hodnotí se umělecký dojem, obtížnost a provedení. A to v případě kladenských závodnic i závodníků patří často k nejlepším v republice. A to i přes handicap neúplně ideálně hlubokého bazénu. Protože když se dělají různý výnosy a podobně, tak je potřeba hloubka, aby se tam vlastně všichni vešli. Synchronizované plavání má ale i řadu dalších výzev a důvodů, proč se mu věnovat. Ideální věk pro začátek je do 9 let. Nábor nových členů aktuálně probíhá, stejně jako napínavé boje nejlepších závodnic o postup na světové mistrovství.